Dobrý den, vážné dámy, vážní pánové. Společnost pro obranu svobody projevu si původně chtěla nechat vypracovat průzkum o svobodě projevu už na podzim roku 2021. Zajímalo nás, jak si svoboda projevu v České republice stojí, a tak jsme oslovili několikrát všechny agentury, renomované i prestižní, ze sdružení SIMAR. Byly to agentury, jako je Kantar, Stemmark, Median nebo Data Collect. Většina z nich nám buď neodpověděla, anebo nás odmítla. Agentura Ipsos nám například sdělila, že s ohledem, a teď budu citovat, na citlivé téma a současnou turbulentní politicko-společenskou a válečnou situaci nám průzkum neudělají. Ředitel agentury STEM se pro média vyjádřil tak, že z ideologických důvodů by pro nás stejně žádný průzkum nikdy neudělali. Takže nám nezbylo nic jiného, než průzkum udělat u agentury, která s tím souhlasila, a to byla agentura SANEP. Což se ale paradoxně pro mnoha média stalo jakousi stopkou k tomu ty výsledky vůbec zveřejnit. A to včetně ČTK, které nám odmítlo zařadit výsledky průzkumu do svého informačního servisu pro média. Takže žádná agentura, která je ve sdružení SIMAR, nám výsledky, nebo respektive samotný průzkum, neudělá a média nezveřejní žádný jiný průzkum než od agentur, které jsou pod SIMARem. Ocitli jsme se tak v takovém jako jakémsi začarovaném kruhu. A situace začala být alarmující, takže bez ohledu na to, kdo nám byl ochoten průzkum udělat, a nehledě na to, jak moc se někteří snažili výsledky bagatelizovat, nic to nemění na skutečnosti, že se dnes více než polovina Čechů bojí otevřeně vyjádřit svůj názor. Já jsem si dovolila představit krátkou prezentaci. Většina Čechů má pocit, že se do našich životů vrací cenzura, přičemž na otázku, máte pocit, že se do našich životů vrací cenzura, jednoznačné ne, řeklo pouhých 17,8% respondentů. Skoro 2/3 Čechů si myslí, že s nepravdivými informacemi není třeba bojovat, protože zkrátka je to jakési nutné zlo demokracie. Výsledky průzkumu tedy naznačují velký rozpor mezi názorem veřejnosti a kroky, které vláda a některé politické neziskovky v tomto směru podnikají. A v jedné z klíčových otázek průzkumu vyšlo najevo, že téměř 65% dotázaných považuje současné zákony týkající se svobody projevu, které již nyní, jak řekl správně pan Vlastimil Veselý, postihují výhrůžky násilím, dětskou pornografii a šíření poplašné zprávy za dostatečné, a že není potřeba v tomto přijímat žádné další zákony. Je zajímavé, že výsledky reprezentativního průzkumu korelují s výsledky respektovaného Alen z Bašského institutu, který v květnu roku 2019 přišel s rozsáhlým průzkumem o svobodě slova v Německu, kdy se 2/3 Němců vyjádřili tak, že si musí dávat pozor na to, co říkají a jak komunikují. Týkalo se to především témat, jako jsou uprchlíci, islám, nacismus nebo židé. Nicméně útoky a výtky nás nakonec vedly ještě k jednomu kroku. Rozhodli jsme se, že tedy zadáme ještě jednou průzkum, a to u Ipsosu. Byli jsme upozorněni na to, že Ipsos má jakousi samoobsluhu na průzkumy veřejného mínění. Tak jsme si tedy zadali identické otázky, zaplatili jsme a čekali jsme na výsledky, nad kterými tedy bude moci proběhnout již seriózní diskuze, aby to tedy bylo z nějakého respektovaného, renomovaného zdroje. Dočkali jsme se však zamítavé odpovědi. Dotazy na názor respondentů na cenzuru a dezinformace jsou totiž prý v rozporu s obchodními podmínkami, a já teď budu citovat. Ipsos si vyhrazuje právo jakýkoliv projekt zrušit, zejména pokud se v dotazníku vyskytne jakýkoliv vulgární, urážlivý, xenofobní, rasistický, politický či jinak citlivý obsah.
Jakož i téma, pojem, textový, zvukový, vizuální prvek, jehož interpretace by mohla vést k produkci či k publikaci vulgárního, urážlivého, xenofobního, rasistického, politického či jinak citlivého obsahu. Vypadá to, že cenzura je dnes citlivý obsah, o kterém ani nemůže proběhnout veřejná diskuze. A to je za mě, dámy a pánové, asi alarm toho, jak moc je toto téma citlivé. Já vám děkuju za pozornost.